Čau lidi, dneska si rozjedeme novou sérii. Jdu hrát normální survival bez používání kreativu. Což je dobrý, že vytvořit nový svět, Tak, mezi tím vám řeknu, jestli si spawnu u vesnice, jdu vykrást truhle. To je moje taktika. A já teďka stopnu video a počkám, až se načte hra. Jsem tu, zpět. Tentokrát už žiju. Tak a jdu zkusit něco udělat. Ještě počkejte. Tak. Tak teďka do té vody skočíme rovnou šipku. A zkusím chvilku plavat pod vodou. Jestli tady něco, co je tohle, jsem ještě neviděl. Bude něco novýho. Co to je? Napište mi do komentářů, jestli teda budou odemčený. Ne. Ne, Drowner. Jo, co tam dělá postiženec? Ne, au. Já utíkám před postižencem. Mě chce zabít. Ne. Želbo, pomoc mi. To je hajzlík. Jdu někde. Tamhle v hoře bude dobrý domeček. Už mám polovinu hunger, baru doslova pryč. A proto se asi přeměnu svůj kanál doslova hry den borci, jsem Minecraft bro den borci. Takže nic, jakoby. A jestli na tohleto video kouká paní Čouka, tak bych byl moc rád, kdyby dala like a odběr. Nebo aspoň like, prosím paní Čouko, prosím. I když vím, že zítra je vysvědčení, ale co, to je jedno. Tak teď si zaberu tohle, tady skočím na strom, ten vytěžím. Aha, to je bříza. No a jestli já to paní Čouko like a odběr, tak se můžeme vidět na streamu. Myslím, že stream se rozjíždí kdy je stream? V neděli ve 14:30 se rozjíždí stream, ale nevím, jestli budu mít čas, když tak to posunu. Inventář, dřevo, ne. Dřevo, styky, crafting table. Co uděláme teďka? Tak, jestli na tohle video kouká paní Čouka, tak chci, aby dala like a odběr. Prosím paní Čouko, dejte like a odběr. A můžeme se vidět na streamu, to už jsem říkal. V neděli ve 14:30 by měl začít, když tak posunu, to jsem taky říkal celý. Jestli teďka aktuálně vykopu domeček a já se bojím, aby mě nezabili zombie. Když se mě zabijou, tak jsem mrtvej. To vám říkám všem úplně.
Ať mám svůj dřevěný krumpáč skoro pryč. Mě to je jedno, asi když tak vykraftím další. Sem si položím tenhle a vykraftím si jedny dveře. Ty si dám, ne, tak nic. Kámo, není tady jabko někde, škoda není. Doufám, že se zavírají dobře, zavírají se, tady dám pro jistotu ještě jedny. Tady si dám takhle stony nahoru. Co ještě, určitě nějakou torčku, ale nemám uhlí. Nemám uhlí a to potřebuju, kámo. To potřebuju. Že ho, nikdo nemá uhlí, nikdo nemá pachodně. No, tak jakoby nic. No, když si na tohleto video kouká paní učitelka, prosím, žádám o to, abyste... Tak to jsem nepřežil málem. Jakoby vůbec nemám půl srdíčka, hunger mám v prčicích, takže jeden damage a jsem mrtvej. Hraju na jeden live, prosím, že mě to nedá damage. Select. Jde sova v tom, ne? Ježišmarja, já nemám jídlo. Já nevím, jestli chci teďka točit, ale... Hold musím, že mě by mělo vycházet aspoň jedno video. A když jste to vy, tak řekněte mimo novému světu s Bohem. Tak, a už nevím, kde jsem. Sláva, snažil jsem se. Počkejte. Čundusy jsou příliš tvrdého přistání. Dobrý, já myslím, že někde tam bude můj dům. Ale hunger bar a healy mám znovu plný. Jo, tady bude můj dům. Někde vzadu za touhle částí miniaturní pouště bude ten. Což znamená, že já vlastně můžu si pro ty věci ještě dojít. Hunger bar mám tentokrát plný, což je ještě lepší. Když jsem to umřel, tady jsem skočil z výšky, ne? To bylo tady, no, tady to bylo. Ha! Jsem rob, že umím najít své místo, kde jsem umřel, haha. Počkejte, ještě něco. Ne, můj krumpáč, kámo, ne. Tak nic. Jdu do kejvky. Do kejvky se sekírkou v ruce a jdu se vypořádat se zombíkama, kámo. Jestli tam teda nějaký jsou vůbec. Aha, tak tohle není kejvka. Tak nic. To voda tady teče úplně zbytečně. Ale jakoby je to dobrý místo na dům, nebo vypadá to dobře za mě, jakože. Mně to vypadá dobře, abych si mohl ještě dojít vykraftit ten, ale já prostě nechci. Ej, paní Čouko, prosím, dejte odběr, jestli na tohle koukáte. Děkuji, like, ostatním mým spolužákům, který už neuvidím. Tak taky mě můžete nahodit odběr, jestli máte svůj YouTube kanál, nebo nějaký, prostě, když se koukáte na nějaký YouTuber, třeba na mě, tak mě tam odběr ten nahoďte a like ještě on tady zamávám do vzduchu, nebo počkejte. Počkejte. Vidíte? Tady u toho zeleného tam je takovej ten. No nic. Čau.